V mé hlavě. Střípky filmových snů. Dovnitř ve. Express. Abstraktní surrealistické myšlenky. Progress. Vytváří svůj autoportrét ze stínů slov. Větví přítomných me. Ví, jaké je to cestovat časem. Žijí za hlasem neobjektivní fragmentace. Stáčet hlasem svůj mysl. Prostorální dekonstrukce. Cítí. Nalézt transmutující atom primordiální fluktuace. Mise poznat antihmotu, fascinaci, černé, temné, rozpínající energie, iniciace, prostoupit z dvoudimenzionálního plánu vesmírné expanze citu. Vyřídit se z černé díry až na okraj, seznat se s nemožným, stát se legendou, propasti nad zapomnění v hlubinách času. Vyjířit se nekonečnou tmou prostoru, kde začátek má singularitu. Zachytit vizi, portrétovat alchemickou dílnu tvé představivosti. Syntetizovat obraz všech imaginárních kreativních já. Projekt iluzionismu, metafyzické oko, poetická lyra filozofův sen. Horizont, mapa tvých nových synapsí, vizuálních skulptur, struktur neurokoláží, dvojexpozice, center zrakových sítnic, sluchových oblastí života, ve kterém hmota otiskne mysl do hmoty v přítomném trvání. Tvořím, abych zanechal tvůj obraz mimo čas. Někdy se modlím, abych inspiraci přistihl v rozpůl pro příští generace obyvatel této planety. Často se ptám na paradox hmoty, života, světla a duality, na možnosti života v paralelních excitacích existence reality a myslitvorných formách jiné než lidské inteligence. Nebojím se prohlásit, že mysl je nekonečná, že lidské a zemské zdroje mají vědomí o horečnaté touze překonat individuální konečnosti. Kamera se ve své historii neodchyluje od simultánní aberrantní pertence. Obchycuje a analyzuje výsek časoprostoru kontinua a přináší netušené objektivní a subjektivní filtry modifikující autoportrét této skutečnosti. Snažím se zachytit momentum světločivosti na obzoru tajemství. Otevírám explodující zornici mizanscény jménem budoucnost, kde film, poezie a život jsou totožnými obsahy hlubin srdce a exponující skutečnosti mysli. Té skutečnosti, která jediná zítra zůstává otevřená, tvůrčí, vyjadřující a sdílná. Je portrétem, je vášní k vidění světa, je světem viděným jen jednou v klíčové dírce, síle otvírající se vnitřnímu zraku světla, světa utvářeného v nás jednou a znovu čas, tak jak plyne čas. Ale co je čas? Co je čas?